Čau, já jsem Sebík a posloucháte podcast Rhododendron. Lidi, vítejte u nové epizody mého krásného podcastu Rhododendron. Lidi, dnes se tu sejdeme s tématem, který je primárně pro teplický lidi, anebo lidi obecně z Ústeckého kraje. A mám chuť jako dát takovejhle prostě one last hurrah, prostě, protože tahle epizoda je poslední, kdy mě je 14 a bude potom už 15, už budu jako mít práva lidi, jo. Ten mikrofon mám správně, teďka jsem si jako posral, že ne. Ale tohle je poslední epizoda, kdy mě je 14, takže jsem takový, že udělám něco ještě, když mě je takhle, pro teplický lidi, ať mám prostě tu vzpomínku, že hej, před mýma narozkama, ještě než mi bylo 15, tak prostě jako jsem dal one last hurrah, prostě takhle. A tak prostě. Dnes se teda budeme bavit o lázeňské v Teplicích. Kdo teda neví, co je lázeňská, tak za prvý jako you're missing out. A za druhý vám to vysvětlím. Je to prostě pouť v Teplicích, jako je to něco, já tomu vždycky, když to vysvětluji někomu, tak říkám prostě jako, že Teplická Matějská, akorát, že je to jenom na víkend a je to poslední víkend v květnu. A já lázeňskou hrozně hrotím taky. Střih. A prostě jsou tady různý koncerty, akce, víš co, jako je to hrozně fun, jsou tady všichni venku, vole najednou, víš co, a tak, takže takhle vždycky nějak vysvětluju, jako co je lázeňská, prostě takže hodně zkrásně, co to je. Takže jakoby kdo neví, co to je, tak teďka už to ví, hele. A já mám teda lázeňskou vždycky na moje narozeniny, buď víkend před mýma narozeninama, a nebo jako tenhle rok přesně na moje narozeniny. Lázeňská bitva je zítra pro mě. A zítra tohle vyjde třeba ve 12, abych jako to už měl vydaný a mohl si prostě ten večer užít. Což já tam budu až nakonec večer, protože budu rich, jo, pozor na mě. Takže jakoby tak, a kvůli tomu je i vlog teďka kratší, protože vyjde jako individuální prostě vlog, vole, víš co, jako na lázeňskou, chápeš, ne? Takže jakoby, tak, tohle a takhle to, hele, jakoby. Takže, tak, hele, lázeňská prostě je teďka za rohem už. A tak, a já mám body, co s váma tady budu chtít jakoby rozebrat lidi. A měl jsem tady původně být s někým, ale zrušili mi to 3 lidi, takže vyležte mi prdel, vole, nikdo tady nebude. A já musím najít ty bodíky. Tak jo, tak čím začneme, hele? Co tady dneska můžeme rozebrat? Tak co mě na lázeňský baví nejvíc třeba? Mě baví prostě to, že najednou jako jsou všichni venku. To jako já miluji jako extrovert final boss, tak miluju jakoby jak jsou všichni prostě venku. Jak prostě se tam vždycky s někým začneš bavit, třeba vole mám potom jeden story time, vole co se stalo kdysi dávno, je to ty vole, už je to 2 roky zpátky, ale taky se to určitě stalo. Jo. To znělo úplně sarkasticky do prdele, ale jako by ono se to fakt stalo, dobrý. No a miluji, jak jsou prostě všichni venku, jak je tam úplně skvělá atmosféra, jak prostě se jde na ten extreme, víš co, jak vole se jde na tu vole centrifugu, vole, jak se jde na ten breakdance, jak všichni tam vole pomalu pijou, vole, všichni jsou tam schlastaný, jak tam všichni tancujou, vole. Já tady tuhle atmosféru absolutně miluju a myslím si, že nic jiného mi tohle prostě nedá, víš co, jakoby žádný jiný víkend, ani ta Matějská mi to nedala, jako Matějská tenhle rok byla skvělá, byl jsem tam poprvé, ale netopuje to prostě lázeňskou, víš co, jakoby netopuje to, jako ne, prostě jako ne. Ale jsou tam taky samozřejmě věci, které mě tam jako serou, hodně. Jsou tam věci, kterých já se tenhle rok poprvé bojím, hodně, ale to všechno rozebereme tady. Ale miluju na tom nejvíc, jakoby, jak prostě se jde na ten kolotoč, jo, a půjdeme teďka v 8 letech na tenhle kolotoč, jo, a bude to prdel, vole, budeme se smát, víš co, ještě to natočíme, víš co, jo, takhle, chápeš, víš co, tu atmosféru já absolutně zbožňuju, kámo, ale že totálně zbožňuju, víš co, jako. Tam nemám co víc tomu prostě takhle říct, prostě ta atmosféra tam je skvělá, vole, miluju, že prostě jsme, vole, do 2 rána někde venku, víš co, jakoby jsme na kolotočích, vole, v 1 ráno, víš co, úplně mimo, vole, love that, jakoby fakt jo, fakt já to miluju prostě. A tak prostě, takže jakoby, to je asi co mě na lázeňský baví nejvíc. Tak pojď, co dáme dalšího, jako bodíček. Tak když jsme u těch kolotočů, tak můj nejoblíbenější kolotoč, a kde mě pravděpodobně najdete, tak to je určitě 100% Extreme. To je ta mega houpačka, víš, co tomu takhle říkám. Tam je to dražší, ten kolotoč, což ceny kolotočů tady jako rozeberu ještě potom. Ten jako je dražší, ale je absolutně skvělý. Já jsem se poprvé, když jsem na něm byl, tak jsem se toho extrémně bál. Já jsem jako, když se letělo zepředu, tak já jsem neotvíral oči, ale když se letělo zezadu, tak to bylo skvělý, víš co. Takže jakoby, já jsem to miloval, víš co, jako, takže od té doby mám asi nejradši ten Extreme a určitě breakdance, ale ne večer, protože tam se všichni perou o to a to je absolutně strašný. Já si pamatuju, že minulý rok a tak my jsme dostali, jako my jsme jeli na 2 kola, protože jsme prostě nedostali ty vole, ty pičho,
autíčka ne. Takže jakoby já jsem jel jako první, jakoby já jsem dostal autíčko jako jedinej, takový to malý, víš co, tak jsem jel jako první, abych věděl, že už tam, už jako mám, víš co, tohle, a potom jeli ostatní jako další, víš co, takže to bylo jako, víš, že jako tam se pere o ty místa hodně, hlavně večer, a fakt hodně se tam pere o ty místa, to mě fakt jako sralo, ty vole, si pamatuju, že fakt jako ty pičo, to mě sere, no sere mi to doteď, vole, tam se fakt o ty místa pere, víš co, jakoby, takže to úplně jako nemusím do praní se o ty místa, ale určitě je to skvělý. A co potom ještě, ty vole, já miluju ten velký řetízák na náměstí, ne, ten jak je skvělej, tam si pamatuju, že jsem se modlil, vole, když jsem tam byl poprvé, aby mi nesletěl telefon, úplně jsem ho držel pevně, možná z toho někde ještě mám potom fotky na privátu, určitě by mohly tam někde být, ale to se potom musím podívat, ale teďka nevím, jo, a se potom podívám schválně, jestli to tam ještě je nebo ne. Ale tohle jsou tak moje 3 nejoblíbenější kolotoče a potom mám tady, proč jsou ty stánky a kolotoče tak kurva předražený. Jako já se bojím, jakoby pro moji peněženku, jako co tenhle rok tam vysolí, jestli tam budou kolotoče stát 2 kila. Ne, prosím, jako ne, nedám prostě 2 kila za kolotoč, I'm so sorry, jako pane, který to tam vole pořádá, já nedám 200 za kolotoč. I'm so sorry, ale fakt nedám, jako nedám prostě tolik za posraný kolotoč. Stejný u stánkách, vole, já jsem si tam jednou kupoval nějakou 3 pičo. Jako takovou tu, už velkou, ne, víš co, jako, takže louky jako chápu. 200, Páďo, jste se posrali, ne? Jako, to jste se posrali, do píči, to jste se posrali down. To jste se posrali, ne? Jakoby, 200, Páďo, 250, vole, za posranou tříšť si dělaj prdel. To mě fakt nasralo, si pamatuju, jako dobrý, byla docela velká, ale jako by ne dostatečně velká, aby stála 250 korun. Hele, je to 2 roky zpátky, I'm not over it, vole. Tenhle roky tam zase budu hrotit pomalu. Dobrý, takže jakoby, vole, ta tříš mě rozhodila, ty vole, proč je to tak předražený, jako není to zas tak jako expensive to make, tak proč to tak, vole, střílej ty ceny prostě nahoru, jako proč, jako s jakým účelem, vole, what's the point, jako, co je ten point toho, že to prostě vystřelíš takhle nahoru ty ceny, jako ne, my jsme, vole, píčo, chudí studenti všichni, my se chceme doplatit, vole, hej, kdyby ty kolotoče stály 100, tak to ještě, jako pochopím, jako dobrý pochopím, víš co, jakoby, ještě to pochopím, víš, jak jakoby, ale ne, vole, 200, 200 páďo, vole, jakoby, já se fakt bojím, kolik to tenhle rok bude stát a doufám, že teda nějak to fitnem, určitě, jakoby nějak, doufám. Takže jakoby tak. A low-key, jakoby, když jsme u těch cen, jako mi se kvůli těm cenám tam moc nechce, i upřímně, jako já vím, že tam půjdu jako 100%, ale já kvůli těm cenám, jakoby tam nepůjdu ani v ten pátek už, nepůjdu prostě, což je poprvé tenhle rok, jakoby od jak živa, vole, co jakoby já tam nepůjdu prostě, jakoby v nějaký den, já jsem tam byl vždycky celý víkend, ale já tam tenhle pátek prostě nepůjdu, už je to jako dohodnutý, že já tam nejdu, a já půjdu maximálně až večer, a to si dám stejně jako nějaký, vole, maximálně tak, nevím, něco, ale jakoby nepůjdu asi v ten pátek ještě na nějaký kolotoč, určitě ne, ale jakoby v pátek tam fakt nebudu, v sobotu asi jo, to jako je už jako pro mě samozřejmost, vole, bude mi 15 výsledků si tam tak nějak slavit, víš, jak jako chápeš, ale jakoby nechce se mi tam, quite frankly, moc. Jako možná fakt půjdu v ten pátek večer a přemýšlím, že ani už v neděli nepůjdu. To je velký co by kdyby, i jestli půjdu v neděli. Je to velký fakt co by kdyby. Netuším, jestli půjdu v neděli, nevím, I don't know. Netuším prostě, ale určitě bych jako chtěl jít jako v tu sobotu. Ale je to kvůli těm cenám, vole, jako já, kdyby to bylo levný docela, což jako dobrý, nejsme žádná Praha, vole. Ale jakoby, proč je to tak kurva drahý, jakoby, pardon, ale fakt je. Tak proč prostě, jakoby, jako proč prostě bych tam šel, když je takhle drahý, vole, já tam nechci nechat všechny moje peníze, vole, jako pardon, ale ne, jako fakt nechci, jakoby fakt ne, takže kvůli tomu tam jako už ani nepůjdu, vole, v ten pátek. A tak, takže jakoby to už je domluvený. Potom, že to mám, že je to předražený, potom, co si vybavím, když se řekne lázeňská, kámo, přesně vím, tak jako to je jakoby taky nesprávný, co jsem udělal, ale to bylo minulý rok na ten víkend a já jsem se vysral na všechny, vysral na mámu, měl jsem být nějakých 8 doma jsem měl být, úplně jsem se na to vymrdal a prostě jsem byl vole venku do ohňostroje a až po ohňostroji, tak jsem šel domů, víš co, no hroty z toho byly jak debil, ale tohle si přesně vybavím, když se řekne lázeňské, že prostě jako vysral jsem se na to, vyjebal jsem se na ty všechny vole rules a prostě se jelo bombice a bylo mi skvěle, hej, a bylo mi fakt dobře,
Jo, fakt mi bylo skvělé. A jestli jako tenhle rok to bude tak nějak taky, že prostě, jo, buď tady takhle v 10 doma, ne, nebudu, vole, to už jako není ani otázka, já prostě přijdu nějak, vole, v 1 ráno, no ve 2 spíš, jak to vidím tenhle rok. Ale taky mi bude 15, takže jakoby, víš co, jako, bude mi 15, takže jako, vole, už by mohli. Ale o tom se nebavíme, takže tohle si já vybavím, když se řekne lázeňská, určitě tohle je pro každého jako jiný, to jako je. Ale pro mě je to tohle a teda tu předraženou tříšť do píče, I'm not over it, do píče, I'm not over předražená tříšť. Ne, nesmířím se s tím. Ne, prostě já se s tím odmítám smířit, že ta tříšť byla takhle drahá, I'm so sorry, ale jakoby ne. Ne prostě, ať mi vrátí ty 2 kilča, hele, to je jeden likvid. Dobrý, takže tenhle bodíček jsem sfouknul rychle a potom jako... tak proč lázeňskou natolik hrotím? A já to extrémně hrotím, jako vyjde z toho reálně. Možná pár videí na TikToku, vyjde o tom reálně teďka podcast epizoda a vyjde o tom, jakoby tam ten vlog, proč to tak hrotím a je to kvůli mým narozkám, definitivně. Je to fakt kvůli mým narozeninám, prostě víš co, jako, že prostě mám narozeniny a zrovna je tady tahle skvělá pouť každý rok, vole, tady v Teplicích, víš co, takže jako já to každý rok hrotím a vím, že jako není to každý rok taky, co je to přesně na ten víkend, kdy já mám narozeniny, to jako fakt není každý rok, je to každý rok jiný a nevím, jestli to bude teďka i příští rok takhle, ale vím, že teďka na mé 15 je to přesně na moje narozky, takže já tam vždycky slavím moje narozeniny, víš co, proto hrotím i co se vezmu na sebe, protože mám narozeniny, víš, chci se cítit prostě special, chci mít prostě to special oblečení, chci vypadat prostě hezky, víš co, jako chci vypadat prostě absolutely stunning a prostě proto to tolik hrotím. Já i teďka, vole, už od ledna to tak nějak hrotím, že o tom mluvím. A najednou prostě já tam nechci, vole, což je takový typič hustý, jakože bavili jsme se o tom od ledna, že se na to těším. A najednou prostě jako, já tam nechci, když je to takhle za rohem, hele. Jako takhle, já tam prostě fakt nechci, vole, že je takhle za rohem najednou. Jako já to nechápu, víš co, jakoby fakt nechápu, že prostě je to takhle blízko a mě se tam vůbec nechce. Jakoby vůbec. Ani jako upřímně v tu sobotu ne. Jsou tu věci, kterých já se teďka hodně bojím, protože, vole, se dělám tohle, co dělám, vole, a vím, jak moc bytostně lidi to nesnáší některý. A prostě já mám strach, vole, že prostě tam budou nějaký lidi, kteří něco po mně jako, vole, jako, že nějak něco udělají, vole, víš co, jako, že já teďka nevím, jako, jak to úplně říct, a že prostě jako, že budu jako si ze mě dělat prdel v reálu, vole, že jakoby nějak různě jako, což jako, vole, lidi nerespektují tvoje soukromí v tomhle vůbec a lidi prostě jako přijdou za tebou, vole, a budou se s tebe dělat prdel, vole, může se stát, že se poperu s někým, vole, víš co, jako, to je všechno, co je reálně realistický teďka, že jako mě někdo bude chtít třeba zmlátit nebo něco takového. Jsou tam lidi, kteří mě snad budou mít rádi, jsou tam lidi, kteří mě nebudou mít rádi a to je jeden z primárních důvodů, proč já tam taky nechci. Že prostě jako, já mám prostě strach z toho, že prostě jako nějaký napadení, vole, nebo jakože, že mi někdo nějak ublíží, vole, a já nechci, aby mi někdo takhle ublížil. Já z toho mám fakt brutální strach, že prostě něco se takového stane, že jako budu muset dealovat s tím, jakoby, že se to stane. Já vím, jak náročný to hlavně bude na psychiku, celý prostě, jakoby, ten víkend, jako celý ten víkend prostě bude náročný jak debil, ty vole, pro mě, protože prostě bude, vole, co si budem, jako, už nejsem jako úplně no name člověk v Teplicích, vím, jak moc se o mě mluví, vole, I know that, prostě vím, jak moc se o mě mluví, vím to, nejsem debilní, abych to nevěděl, vole, takže jakoby tak a mám z toho strach, že jakoby, jestli to nebude úplně náročný na psychiku, vole, jako samozřejmě možná teďka overreactuju a s ním úplně delulu, ale jakoby, já mám fakt reálně teďka strach, že jsme se o tom i bavili, jakože, že mám strach prostě z toho, že jako bude to náročný jak debil, protože vím si, že celý Teplice budou venku, vole, a najednou jsem tam já, vole, a strašně moc lidí mě zná, vole, a já jsem moc dobře vědomý toho, kolik lidí mě zná v Teplicích, já si to moc dobře uvědomuju, já nejsem blbej, abych to nevěděl, vole, já to vím moc dobře, hele, já fakt jako nejsem úplnej idiot, abych to nevěděl. A mám z toho fakt jako strach až za ušima, že prostě jako, že to bude fakt náročný na psychiku, což jako bude, vole, takže já louky jako se od toho trošku tak nějak jako chci jako izolovat, víš co, že to nebude zas tak, vole, jako, chápeš, náročný, víš co, jako, proto tam jdu asi jenom v sobotu a možná v tu neděli, ale to ještě jako nevím, ale jako vím, jak moc náročný to bude prostě na psychiku, vole, takže jakoby proto se mi do toho moc ani nechce tenhle rok, ale zároveň jako chci si užít mé narozeniny, chci prostě a
až tohle skončí, tak já prostě udělám final boss hovory, vole, domluvím už jako všechno tak, jak má být, vole, dokud sám prostě všechno, domluvím všechny plány, což jako moje plány tak nějak stojí, díky bohu už konečně, ale nestojí na 100%, což mi taky sere, víš co, jakoby, což jako, sere mě prostě, že ty plány nestojí na 100% a je to tenhle víkend, vole, ale myslím si, že se to fitne, určitě se to fitne, vole, takže jakoby tak, potom, tak jaké mám plány na lázeňskou teda? Pravděpodobně v ten pátek budu teda pryč, to je jakoby, tam asi nepůjdu, nechce se mi louký, a tak, takže v ten pátek já určitě budu pryč. A potom v tu sobotu tak plány jsou takový, že asi vstanu brzo ráno a uvidíme, v kolik dáme teda sraz, to vůbec nevíme a budeme prostě tam celý den, prostě víš co, jako budeme si enjoyovat life outside, vole, víš co, budeme prostě takovýhle a tohle a takhle, víš co, jako nevím, jestli tam půjdu někam jako minulý rok s mamkou, asi pravděpodobně ne, nechce se mi do toho, takže já budu jako od rána do večera asi s kamarádama, večer potom chceme počkat na ohňostroj a můj pejsek přišel, Jukino, teď se mi to fakt nehodí, ale no ty nevíš, kudy máš skočit, viď? No ty nevíš, kudy máš skočit, ty jsi blbá, nazdar, lehni někam. Jsem zpět lidi, každopádně skončili jsme u bodíku, který nevím jaký byl, vole. Jo, moje plány, no tak tu sobotu asi budeme nějak v centru, pravděpodobně zase, vole, a užijeme si kolotoče, vole, večer. Budeme prostě potom na ohňostroje 100%, tam mě uvidíte, vole, tam mě můžete najít, hele. Budeme se dobrou na kolotočích někde u mých, jako Proseticích, já jsem z Prosetic, jo, by the way, kde je Teplický, já bydlím v Proseticích, jo. Takže jakoby budeme určitě tam, jako jak je ta část, vole, jak je pražská a tak tam určitě budeme, že tam Extreme a tohle. Budeme možná i jakoby v nějaký restauraci třeba, že si dáme lemču, víš co, tohle nevíme, vole, uvidíme, víš co, jako nevíme prostě, víš jak, jako to všechno volný průběh a tak, takže jakoby se těším prostě, vole, plány jsou a v neděli vůbec nevím, podle mě půjdeme až někam někdy jako večer tam, možná ještě se mrknout, jako být takový, že one last hurrah, prostě to miluji jako úplně říkat. A potom prostě jakoby půjdeme už domů a v pondělí se jde do školy lidi, ale těším se úplně brutálně. Vzhledem k tomu, že mě prostě bude 15, vole, budu mít narousky, víš co, tak mám z toho prostě takový trošku jako i, nevím, prostě trošku takový jako že divný pocity, víš co, jako, ale o tom se tady nebavíme. Tak můj nejlepší zážitek z lázeňský, určitě to, jak jsme byli teda do půlnoci, jakoby, jako venku, vole, skrz ten ohňostroj na tajno, ještě tohle a takhle to bylo krásný. A potom určitě to se stalo před 2 rokama, tak já jsem jako neměl jakoby žádný kámoše tam vůbec, jako vůbec. Tak jakoby, co se stalo, tak bylo to, že prostě jako já jsem tam našel 2 lidi, nějaký úplně random, vole, my jsme se bavili s jedním kámošem a ten mě jako introducil nějakým random lidem a já jsem potom si má jako trávil ty, vole, chvilku čas a potom moje sestřenice, tak jakoby jsme se tam potkali úplně náhodou, vole, že se znala s jednou mojí kámoškou, ne, jakoby, a my jsme se tam potkali a prostě mě vzali k sobě, víš co, na lázeňskou a potom, vole, mě poslali domů, víš co, jako to bylo super, takže jakoby jsem byl chvilku s ním a mě vzali pod ruku, víš co, to bylo hezký, ale to jsou fakt moje nejoblíbenější vzpomínky na lázeňskou a potom naopak moje nejhorší vzpomínka, tak to bylo ve stejný den, reálně co se stalo tohle, tak chcelo down, jo, fakt jako pršelo, píčo more, pršelo, vole. No a já jsem byl v galerce a všichni byli v galerce, ne? A já jsem stál vedle toho Mekáče tam, ne? Nebo kde to bylo a prostě tam stojím a nějaká skupina Borek, já vím, kdo to je ta Borka, která mě potom tyranizovala, vole, reálně rok a půl, vole, teďka jsem jí dlouho neviděl, mám strach z ní, vole, jdem však bombu, jestli ji už uvidím, vole. A nějaká prostě cigánka, vole, lesboška, vole, víš co, jako, tak já jsem jakoby stál tam a oni na mě, hej, a já, no, a ona, ty jsi gay, já úplně nesnáším, když mi někdo tohle řekne, ty jsi gay, vole, prostě mi řekni, že jsem teplej, vole, zase tak těžký to není do prdele, jako, pardon, ale to úplně bytostně nesnáším, když mi někdo řekne, ty jsi gay, jako, ne, jděte do prdele, to zní prostě úplně jako, pičo, 10 000 pohlaví final boss, jakoby, 10 000, vole, tohleco a tahlenco, a ne prostě, řekni mi prostě, hej, jsi teplej, vole, já budu jako, jo, jsem, more, dobrý, jakhle, jo, chápeš, tak zase tak těžký to není to zase tak těžký, dobrý, a já, no, jako jo, a ona, a ty jsi tady gay, vole, a já, jak jsi prdel, a na mě, jaký je to prostě mít péro v hubě, a já, jdi do prdele, hlavně jakoby teďka, i mi, vole, 13, sotva, no, 13 mi bylo, ty vole, a ona, ty jsi gay, a já, chcípni kundo, jakoby, vole, úplně mrtka nějaká, vole, pičo,
more 1,50 m, vole, Final Boss ciganka lesboška, vole, úplně pičo mrtka, strašná. My jsme ji potom hrotili, ať mě jako nechá už bejt, vole, že jako nech mě bejt, hrotíš mě tady rok a půl v kuse a jestli ji potkám tam, tak já už fakt jako posílám na ní cigány, nebo já nevím, vole, já už jsem zoufalej, vole, já nevím prostě v tomhle už jako a tuším, s kým ona se zná, s kým se baví, vole, jsou úplně posedlí se mnou, což jako, vole, já chcípám z toho, jak moc posedlí lidi někteří jsou se mnou, jakoby, já to nedávám, ty vole, jako, vidět tuhle borku, jakoby, zase, jak je posedlá se mnou, jak jako obsessed je, prostě, jakoby, tak jako, já čumím, víš co, jako, jak obsessed někdo dokáže být, jako mě udivuje, jako ta borka je bytostně asi nespokojená sama za sebou, nebo já nevím, nebo závidí, vole, že mám dobrý tělo a, vole, že jsem vysoký, nebo já nevím, vole, ale jakoby ona je úplně mrtka, vole, nespokojená sama za sebou, cigánská wannabe gangsterská, vole, úplně mrtka strašná. A mě prostě udivuje, vole, jak obsessed je tenhle člověk, jako mě to fakt reálně udivuje. Jakoby, fakt mě to prostě mrdně udivuje, jakoby, jak moc je obsessed, vole, jako, jak moc. Dobrý, jsme docela odbočili. A jaký mám tady další bodíky? Tak tohle mám taky odfouklý už, mám tady ještě nějaký, jakoby, bodíky. Tak teďka budeme asi hodnotit, kdo tam bude vystupovat, hele, jakoby, tak já většinu lidí z těch neznám, jsou to úplně nejvíce random lidi, vole, který jsem poslali. Takže David Koller, neznám, vole, bude někde vystupovat. Tereza Mášková, taky neznám. Lipo, taky neznám, pičo. Vypsaná Fixa, taky neznám. Berenika Kohoutková, neznám. Potom, no to je všechno, asi co bude vystupovat. Jo, to je všechno. Neznám ani jedno z toho, ale jakoby dobrý, hustý, jakoby, že tady budou vystupovat, víš co, jako whatever, vole, prostě si nám něco zaspívají, možná něco půjde, možná něco ne, spíš ne, já tam za tou hudbou úplně jako nejdu, jako fakt ne, jako fakt tam nejdu za tou hudbou, víš co, jakoby, fakt jako já jsem jdu spíš užít kolotoče, vole, dát si nějaký drink a tohle, víš co, jakoby, to je jako, fakt tam nejdu, vole, kvůli tomu, abych prostě, jakoby, šel na nějaký koncert, jako to fakt ne, jako, víš co, to fakt jako ne, takže, jakoby, kvůli tomu tam fakt nejdu. Přijdou mi většinou ty lidi tady boring, jakoby, kteří tady vystupují, fakt mi přijdou nudný, docela dost nudný lidi. I minulý rok, ty vole, my jsme byli na tom jednom koncertě, já vůbec pro boha nevím, kdo to byl, ty vole, netuším. Ale jakoby, to bylo tak boring, prostě to byl nějaký random ass týpek, vole, takový ten typický, vole, wannabe zpěvák, vole. Ale jakoby, mně přijde hrozně boring, jakoby, a přišel mi hrozně boring a přijde mi ty koncerty obecně strašně nudný, víš co, jako, extrémně nudný, hele, takže jakoby, takže tak prostě přijde mi extrémně nudný, víš co, jako, a proto já tam za tou hudbou fakt skoro vůbec nechodím, víš co, skoro vůbec, jako, já chápu, že tam někdo jako možná chodí kvůli té hudbě, víš co, kvůli tomu, že jde prostě na koncert, víš co, který je zadarmo, super, že je to zadarmo, to na tom cením, že je to prostě for free, že tam atmosféra je for free, to fakt jako cením dost, ale prostě jakoby nelíbí se mi úplně jakože ty lidi, co tam vystupujou. Jako když tam vystupuje někdo prostě, jako kdo je třeba slavný, víš co, jako třeba Lucie Bílá nebo něco takového, tak dobrý, jdem se podívat. Ale ne prostě jako nějaký random, vole, takhle lidi, prostě to mě nebaví, víš co, jako, to jako je nuda, vole. Ty jejich písničky neznáme, takže jakoby, co víc tomu říct prostě, jakoby, co víc k tomu prostě říct, tam jako, jsou docela boring, víš co, jako ty lidi, co tam zpívají, takže já tam za hudbou fakt nechodím. A tak, takže jako, jaký další máme tady bodíky pro vás? Co bych nechtěl, aby se na Lázeňský zrušilo? Určitě zadarmo koncerty, jako by sice nesnáším ty koncerty, ale je dobrý, že jsou zadarmo, jestli by byly spoplatněný, tak už bych se zabil. A potom bych nechtěl, aby zmizely ty kolotoče jako Extreme, ten breakdance a určitě ten řetízák, vole, v centru, nechci, aby se to změnilo. Potom nějaký samozřejmě kolotoče by mohly jako jít do píče, jako, vole, třeba píče taková ta, já nevím, jak se to jmenuje, takový ty boxy, co se prostě točí, vole, uprostřed nic, vole, tak to mi přijde hrozně boring, jako na to bych znova nešel, víš co, jako to je hrozně předražený a boring, víš co, takže na to bych znova jako nešel, víš jak, takže tak, aha. Ty co děláš? Jukino, ale ono se to, když zaboří takhle, tak běž. Takže tohle bych určitě nechtěl, aby se zrušilo. A určitě nějaký kolotoče by teda fakt mohly zmizet, ale některý zase bych odmítal, aby zmizely, vole, a jsou tady každý rok, a je to skvělý, vole. Co by mohlo ale zmizet, vole, kurva, tak jsou ty zasraný fronty, hele, jako nemusíte všichni na jeden vypíčený kolotoč, hele. Nemusí vás tam mít, vole, 300 000 na jeden kolotoč, jako pardon, ale nemusí. Fakt ne, fakt jakoby nemusí, víš co, jako fakt nemusí prostě, víš co, jakoby fakt ne. Fakt nemusí prostě jít 300 lidí na jeden vypíčený kolotoč, hele.
to by určitě mohlo zmizet a jakoby mohli by tam dát víc známý lidi, jako kteří by tady vystupovali, to by bylo určitě skvělý a nestěžoval bych si. To by se mohlo změnit, ale tohle nechci, aby se změnilo. Jak vnímám já teda Lázeňskou jako místní, jsem to teda nedošlo, tak já jsem jakoby z Teplic a já to vnímám úplně jinak. Mně to přijde vždycky tady jako, že ty stánky tam jsou samý vole turisti, mi přijde, jako takhle to vnímám já, že prostě tam jsou samý turisti. Je tu strašně moc lidí najednou, prostě všichni přijedou vole na Lázeňskou, vole, víš co, jako všichni jsou tady najednou, vole, je to takový low-key overwhelming, jakoby ono to není úplně jako dobrý zážitek, jako ono to je, jak je to overfilled with people, tak vole, není to dobrý zážitek. Není prostě do prdele to dobrý zážitek, když se tam vole cpeš s 20 000 lidma na jeden kolotoč. Jako to fakt není úplně dobrý zážitek, vole. Ale pořád jako tam jdeme, protože jako vyplatí se to, ale není to úplně dobrý zážitek se spát s lidma úplně na kolotoče. Jsou tam věci, které jsou tam skvělý. Je dobrý se občas i izolovat někam na dečku do parku, vole, s jídlem, víš co, to je jaký super, vole, to je fakt dělo, to je skvělý. Ale jakoby, sere mě prostě, jakoby, že je to fakt overcrowded, jako takhle to vnímám já už, jakože přeplněný lidma, všichni najednou přejedou, vole, z vysokých dálek, vole, přejedou píčo, vole, jako od někud, vole, z píčo prdělína, vole, světa, píčo, jako přejedou prostě a prostě, vole, jsou tady všichni, je to, jako samozřejmě na druhou stranu jako hezký, když jako všichni najednou jsou jako happy, víš co, vychechaný slaví, víš co, tohle je dobrý, ale v ten moment, co prostě, jakoby, je to takhle overcrowded, tak je to fakt na píču, vole, jakoby fakt blbý. A takže jakoby je to fakt kurva blbý, víš co, jakoby když je takhle overcrowded, vole. To jakoby vnímám takhle jako já a jinak jako vnímám to jako docela fajn věc, jako je to hustý, je to jako hrozně hezký, víš co, vzhledem k tomu, že i Teplice jsou lázeňský město, tak prostě je to takový hezký prostě, víš co, je to pleasant experience, víš co, jakoby je to fakt hezký, vole, jako já si fakt nestěžuju, víš co, na tohle. Je to fakt jako skvělý, víš jak, takže tak, hele. Je to prostě dobrý zážitek, hele, takhle dobrý, jo, takže je to super. Vlastně je to super, vole, to je úplně jedno. Co tady máme dál? Co se beru na sebe na Lázeňskou? Když už jsme tady prostě nakousl ty fitíky různý, když už jsem to tady prostě nakousl, tak prostě jakoby beru si na sebou 100 pro ty moje klasický baggy džíny, jak jsem dával do videa, vys můj druhý kanál, tak ty 100 pro ty moje klasický modrý. Potom si chci vzít žlutý tričko a žlutý Jordany, 100% jeden den. Potom večer, tak asi se budu převlíknout, vezmu si 100% ten, jak jsem dával ve vlogu, nebo ne, to tam ještě budu dávat XD, tak takovej modrej polotílko mám, to si chci vzít 100 na sebe, ty džíny k tomu taky a možná potom ještě přesto něco, to je možný, potom určitě nějakou mikču ještě jakoby, tak někdy ještě úplně přesně nevím, co se vezmu na sebe, vím, že chci ten žlutý outfit, ten modrý outfit a jeden den chci mít prostě úplně že šílený outfit jeden, takže já přemýšlím, že třpiťový blazer možná bych mohl, ale možná, nevím prostě upřímně jako, co bych vzal na sebe, víš co, jakoby, přemýšlím, že vezmu na sebe kabát a jakoby ten kožený černý, možná ho na sebe vezmu ten kabát. No to jakoby vezmu možná, ale jakoby, nevím, prostě jakoby, netuším, nevím prostě, co na sebe, možná 100 pro nějaký kraťasy 100 pro, taky tady tyhle si vezmu na sebe s něčím, ještě nevím teda s čím 100 pro, jo, bežový tričko jsem si chtěl vzít na sebe, ty kraťasy a k tomu ty nový bežový Jordany, určitě jsem si chtěl vzít na sebe. A kdyby bylo chladněji, tak si vezmu tu červenou mikru, ty červený adidasky a kalhoty k tomu. To, kdyby bylo chladněji už večer, tak přemýšlím, že polapnu tohle. Ale to spíš asi ne. To spíš jakoby nepolapnu, protože bude vedro, jak debil. Takže asi kraťásky a prostě jakoby ten žlutý outfit potřebuju nějak jako fitnout dohromady, to jako 100 pro fitnu, nějak jako na to se fakt těším, víš co. Ten si budu teďka ještě vyzkoušet, až to tady dotočím a ten si beru 100% na sebe, hele. 100 pro. Na to se fakt těším. Takže to se já beru určitě na sebe, hele. To se prostě já beru na sebe, na to se fakt těším. Takže kde se teda já budu vůbec pohybovat jako na Lázeňskou, tak určitě Prostice, Pražská, vole, tohle tam, tak je Extreme, tak tam. V centru u galerky 100 pro tam budu, vole, 100%. V galerce 100%, u baru toho El Cubanito 100% tam budeme muset zajít kvůli kámošce, 100 pro tam budeme muset zajít do El Cubanita. A to budeme muset zajít prostě, víš co, jakoby to, jo, budeme prostě s tím, to už je všechno domluvený, vole, že tam půjdeme, vole, víš co, jakoby, to už je všechno dohromady, to je to dohromady, domluvený XD. A určitě u ohňostrojů budeme, a tak, takže jakoby, jestli, jakoby, vidíte prostě, jakoby, jestli mě uvidíte někde, vole, tak jako come up, prostě pojď si popovídat, víš co, jako, můžeš se mnou do mé popovídat, prostě se mnou přijď, mě tohle problém nedělá, vole, jestli nebudeš úplnej
jako kokot nebo píča, vole, jakoby tak jako normálně přijďte za mnou, vole, pokecejte si, víš co, jako mě je to tak nějak jedno, víš co, jako pokecejte si, jestli ne, tak ne. Prostě si popovídáme, vole, třeba vás dáme do vlogíska, vole, třeba jo, kdo ví, ale jakoby určitě se za mnou můžete jako normálně přijít a protože se popovídat, jestli mě někde uvidíte, to je jako, vole, samozřejmost, vole, jako, vole, objevím se tohle takhle dobrý, víš co, jako, na to se fakt těším, jako, by, fakt jo, fakt jako prostě si přijďte pokecat, vole, víš co, jako, takže jako tak, je to pořád samozřejmě lepší, než za mnou křičet, vole, rhododendron nebo něco takového, vole, to je samozřejmě lepší rovnou za mnou přijít a, vole, popovídat si, než, vole, tohle křičet za mnou, vole, a doufat, že jako nějaká reakce bude, to je určitě daleko lepší, než prostě, jakoby, tohle, prostě přijde si pokecat, vole, jako my jsme všichni s tím v pohodě, jsme s tím smířený, vole, bude to takový náročnější tenhle víkend, ale určitě si přijďte pokecat, vole, jako, udělám si pro vás ten čas, víš co, jako, klidně půjdeme nějaký kolotoč, jo, vole, půjdeme se projet, bude prdel, vole, takže jakoby tak, vole, víš co, jako to bude určitě super, hele, takže já se fakt jako ranec těším, víš co, jako na to, těším se i Louky na vás, protože vím, jakoby, že ne málo lidí mě poznalo teďka venku a když všichni budou dohromady, tak jako Louky se na vás těším, jako fakt dost a hodně se na vás těším, že prostě jako najednou všichni prostě budete venku, víš co, jakoby, a vím, že jsem mě párkrát někdo jako oslovil na ten podcast, vole, když jsem něco dělal, víš co, jako vím, že se to prostě děje, tak jakoby budu rád prostě, jakoby, když prostě za mnou jako takhle přijdete, vole, víš co, jako pokecáme si, víš co. Takže to mám asi všechno, dnešní epizoda je teda kratší, určitě, protože, vole, musím taky nasekat 4 videa za tenhle týden, to bude jako intense. V neděli večer místo kolotočů budu stříhat vlogísek z Hlázinský, aby vyšel nejpozději v neděli večer, vole, nebudu spát kvůli tomu, by the way. Nebudu spinkat, vole, budu stříhat, hele, takže jakoby v neděli večer, v pátek, vole, zítra budu stříhat vlogísek, aby vyšel. No, prostě bude to prdel, jo, bude to prdel, hele. Takže tak, hele, takže tak. Takže já chci mít ještě tady takovýhle proslov, když je to moje epizoda poslední, kdy mě prostě je 14. A chci vám z celého srdce poděkovat za, vole, tady jako podporu, vole, v uvozovkách, píče, jako nejsem nějak famous skrz tohle, baví mě tady mít prostě můj little, vole, silly goofy podcast. Chci vám za tohle bytostně poděkovat, extrémně jste mi pomohli, když tady tenhle podcast začal, tak já byl extrémně v píči psychicky. O tom, co se dělo v tu dobu, vyjde teda epizoda, doufám, že už příští měsíc maximálně, někdy v červenci by mohla vyjít na výročí. Jo, tak takhle to uděláme asi. Někdy o tom teda vyjde ta epizoda, už jsem na to hintoval několikrát, že prostě by mohla vyjít, víš co, jako. A tak prostě, takže jakoby chci vám poděkovat za to, že tady tenhle podcast mě vysekal z takových sraček, že to není ani možný. A najednou prostě už nebudu tady 14letý borec s podcastem, ale 15letý borec s podcastem. Vysekalo mě to z extrémních sraček, ve kterých jsem byl, já byl fakt jako, že každý den jsem tady brečel a prostě v píči jsem byl a najednou prostě jako já jsem plný energie, vole, a super a všechno tohle, a dobrý, prostě všechno je super, vole, všechno je skvělý, jako já furt nevěřím, že jako jsem se z toho tak nějak zotavil. Jako mám určitě dny, kdy jsem jako down, ale jakoby prostě jako je to výrazně lepší, takže já chci všechno tady poděkovat, vole, jakoby tady tohle místo bylo stopno viděno, vole, 30 000 lidma, vole, což je takový jako hrozně hustý, jakože můj pokoj byl vidět jako tolika lidma, vole, s tím jsem já v životě nepočítal. A takže jakoby tahle epizoda bude kratší, vole, jakoby já nemám vyloženě, který nemám druhého člověka, se kterým bych si o tom povídal, který je z Teplic, tak, vole, jako je to takový, vole, víš co, jako prostě, takový pomalejší, víš co, takový slowdown a taky nechci úplně dávat teďka hardkorový všechny videa, když mám udělat 4 videa, víš co, jako taky jako nechci do toho dávat úplně bomby, vole, a takže jakoby myslím si, že jakovou krásnou půl hodinku to určitě bude mít, vole, jako to 100% to i víc podle mě. A takže jestli mě uvidíte, někam prostě přijďte, vole, za mnou prostě přijďte, víš co, jako na Lázeňský, těším se na vás všechny, fakt jako těším se na lidi, vole, víš co, jako upřímně. A na druhou stranu vím, jak náročný to bude, vole, po 20 letech, co jakoby se mnou budou chtít mít nějakou tu interakci, což já vím, jakoby, že to tak bude, protože to bylo už tak i minulý rok a, vole, jako se mnou chodili prostě i nějaký lidi prostě z Gimplu, vole, já jsem vůbec nevěděl, kdo to kurva je, vole. A takže jakoby to vím, jak bylo minulý rok a myslím si, že tenhle rok to bude ještě šílenější a doufám, že příští rok to bude insane a třeba budu mít vystoupení příští rok, vole, tam. Ne, to bych fakt jako killnul everything for it, prostě já bych udělal všechno pro to, abych mohl někdy na Lázeňským vystupovat. To by bylo skvělý. Každopádně, tak lidi, už jsme u konce, hele, takže sledujte mě na mém Instagramu, tohohle podcastu, na mém TikToku
a na TikToku tohohle podcastu. Hoďte na tohle video lajčík, odběr, napište mi milý komentář. Nezapomeňte fakt jako vole, prostě na ty lázeňský za mnou nějak vole přijít, víš co, jako najděte si tam mě, jestli mě uvidíte, pojďte si pokecat, víš co, jako říkám to po pátý, ale fakt jako I'm for you guys, prostě jako jsem pro vás tady teďka lidi. A takže jakoby poslední epizoda, kdy mě je 14 a takže mějte se krásně a poslouchali jste podcast Rhododendron.